Ve filmu jsme měli víc než 600 trikových záběrů. Máme tam kompletně předělanou Prahu, což byl jeden ze základních vlastně záběrů, který jsme předělávali, ale je tam vlastně i velké množství předělávaných lidí, kouře, jsou tam vlastně celý 3D postavy nějakým způsobem vytvořený pohyby. Přestože jsme měli takhle velké množství triků, tak vlastně velká většina všeho, co ve filmu je, tak bylo vytvořeno na place. Já jsem i jako vlastně při akčních scénách a věcech, které šly udělat, i když už to bylo na hraně, tak jsem chtěl to mít opravdu reálně a nedělat všechno jenom trikem. A samozřejmě jsme věděli, že potom v postprodukci můžeme ty věci doupravovat, ale snažili jsme se udělat prostě absolutní maximum na place, takže krev, ostatní věci, které prostě šly, tak jsme udělali přímo.